Ivana, it's so great to have you in our office here. I just wanted to thank you for coming. Thank you because you have achieved very high success in our company, and you're one of the few that have changed so much for the community and for the customers that you're working with. So from one end, I just wanted to thank you for the level that you have achieved, for the many people that you're serving on a daily basis that are our customers, but also to congratulate you on this success because it's a very big success and you're somebody that is young and successful. And we just want to get to know you better. So just wanted to ask you maybe in the beginning, like when did you start with Herbalife? How many years ago? Já možná na úvod řeknu, že moc děkuju za pozvání a obrovsky si vážím všeho, co pro nás děláš, co pro nás dělá vlastně celá firma, celé vedení, takže obrovské díky za tady tohle ocenění a tyto možnosti. Já jsem začala pracovat nebo spolupracovat s Herbalife před 15 lety a byla jsem tehdy studentka vysoké školy, která hledala přivýdělek ke studiu. So how did you know about Herbalife? Did you hear from your friends or how did you find out? Já jsem si našla inzerát normálně na internetových stránkách, který odkazoval na pozici wellness coache, což mě velmi zaujalo a tím pádem jsem se přihlásila na pohovor a kde jsem přišla. A tam mě obrovsky nadchla moje sponzorka, protože vypadala uchvatně, vypadala skvěle, nádherně voněla, měla nejnovější oblečení, krásné vlasy, byla nádherně nalíčená, prostě byla úplně uchvatná a já jsem si řekla, že chci být jako ona, že chci mít stejný životní styl, jaký reprezentuje ona. A když mi řekla příjmy, jaké má a řekla, že mě je naučí mít, co dělat pro to, abych měla stejný příjem jako ona, tak jsem si řekla, že rozhodně chci poslouchat člověka, který má ty výsledky a má ty příjmy a proto udělám všechno, co mi řekne, ať mám stejný životní styl jako ona. Takže to byl můj začátek. This is amazing story. So, but did you think about having your own business from the very beginning or it was just by chance? Did you think about being an entrepreneur or you didn't think about it in university? It just happened. Já jsem vlastně vůbec ze začátku ani nepochopila, že se jedná o podnikání. Mně se prostě líbila ta příležitost, líbila se mi ta komunita, líbila se mi náplň práce, líbilo se mi to, že budu pomáhat lidem žít kvalitnější, lepší život, zdravější život, líbily se mi finance, příjmy, možnosti, líbilo se mi cestování, flexibilita. Takže ani jsem se nezastavovala nad tím, že se jedná o podnikání, protože tím, že vlastně moje sponzorka mi ukázala přesný systém, který mi stačí následovat, díky kterému budu mít ten úspěch, budu mít to množství klientů, budu mít ty finance, tak jsem nad tím nikdy nepřemýšlela jako na podnikáním nebo zaměstnáním, prostě následovala jsem kroky, které mi dala a díky tomu jsem tam, kde jsem. Perfect. So you started with Herbalife because you met your sponsor and you wanted to be like her. And then so the attractive thing for you was the independence, yeah, that you could be independent entrepreneur, financially independent. This is great. And you also were mentioning that she got you into the business and she showed you the model, how you can work on a daily basis. Maybe tell us a little bit about that. How does your daily work? What methods do you use on a daily basis with the customers? Tak určitě každý den dělám základní práci, co potřebuje dělat každý z nás, a to je mít nové klienty, mít nové kontakty, mít nové distributory. A pak samozřejmě tím, že ta moje pozice už má nějaký tým pod sebou, tak určitě tam i velká práce s týmem. To znamená každodenní zoomy s týmem, rozvoj jednotlivých klíčových lidí, které mám v týmu, přemýšlení nad tím, co moje organizace potřebuje k tomu, aby rostla, jak se mění trh, jak se přizpůsobit vlastně technikami práce trhu, který aktuálně je, tak abychom jako tým rostli, aby klienti byli spokojení, aby s náma vydrželi, aby jsme jim dali to, co oni chtějí, měli výsledky. Takže je tam určitě ta každodenní práce, mít nové kontakty, nové klienty, nové prezentace, ale zároveň i ta práce s týmem. A tohle je každodenní náplní. Yes, you mentioned two very important parts of our business. Number one is that how do we get new people into the business? How do we get new customers? Maybe can you share a little bit more about the different channels of recruitment that you are having on a daily basis? Tím, že já miluji sport,
tak většina mé organizace cvičí s klienty, takže děláme fit kluby, kdy vlastně přijdou si lidi s námi zacvičit, my jim vysvětlíme, že ten výsledek na postavě není jenom o pohybu, ale je to hlavně o stravě, je to o správné výživě. Takže tímto jednoduchým způsobem lidi se vlastně stávají i našimi klienty na výživu, kdy vlastně společně máme upravený jídelníček, máme zařazené doplňky a samozřejmě k tomu cvičíme. A potom podle mě každá kvalitní firma by měla využívat doporučení, to znamená tím, že moji klienti jsou velmi spokojení, mají skvělé výsledky, tak není možné, aby jejich okolí si toho nevšimlo. Takže samozřejmě přijdou do práce, mají krásnou postavu, super formu a teďka přijdou ty závistivé otázky od těch kolegyň, že jo, a ptají se, jak si to udělala, jak to, že jsi zhubla, teď vůbec skoro necvičíš, máš tedy neustále nějaké jídlo a pořád hubneš, jak to děláš, tak oni samozřejmě se podělí o svoji úžasnou zkušenost a tím pádem potom se stávají mými klientkami taky a tímto nádherným způsobem přirozeně se ta klientská základna rozrůstá a So they are the result, they are the example of what the products can do, yeah? Yeah, that's very good. And you also mentioned about training, the everyday training. Can you tell us a little bit more on how you train the upcoming distributors, your organization, the team training? Část tréninku máme online, takže hodně využíváme Zoom, přes který máme pravidelné meetingy vlastně každou neděli, kdy školím tým v určitých tématech, které zrovna aktuálně cítím, že potřebuje proškolit. A potom vlastně jednou měsíčně mám VIP školu pro svoji organizaci, kde se opravdu věnujeme tomu praktickému nácviku dovedností, který ten tým vlastně potřebuje znát a vědět, aby byl úspěšný v terénu, aby uměl komunikovat s klienty, aby uměl právě využít doporučení, rozpracovat klienta na další slevy v rámci marketingového plánu. Now that you think about that girl that started many years ago in Herbalife, the student, that you met your sponsor and you wanted to be like her, are you there? Did you achieve your vision, that what you thought, I want to be like her? Do you feel like you're now in that place? Jestli možná teďka jsem v té fázi, kde byla moje sponzorka, když já jsem přišla k Herbalife, ale moje sponzorka je aktuálně úplně v jiné fázi, takže moje cíle se zvyšují a jestli chci být stále jako ona, tak musím růst dál. Takže přesně tak. Teďka prezidentský tým, jasná nová meta. Listen, what is the thing about Herbalife that you like the most? Určitě je to příležitost, kterou nám dává v mnoha oblastech. Miluju to, že součástí mojí práce je být fit, je být krásná a být zdravá. A vlastně celou rodinu mít zdravou a fit, to je prostě něco úžasného, protože když vidím lidi v jiných zaměstnáních, tak nejsou tak fit a zdraví a šťastní, jako jsme my. A zároveň je to obrovská svoboda v tom žít tak, jak chci já, protože je to jenom o mně, jestli chci mít příjem velmi vysoký nebo nízký, jestli chci věnovat do podnikání hodně času nebo málo, kdy chci být s dětmi, kdy chci jet na dovolenou. Takže ta svoboda toho mého vlastního rozhodnutí být svým vlastním pánem je prostě neskutečná. Tohle to nevím, kde jinde bych mohla mít a pamatuju si, že tady toto uvědomění, já osobně jsem měla největší, když jsem se dostala do životní situace, kdy jsem se rozváděla, odcházela jsem od bývalého partnera, tak tehdy jsem mohla být v té situaci, kdy jsem řekla ano, nechci veškerý majetek, já po tobě nic nechci, protože já vím, že všechno můžu vybudovat úplně od nuly, můžu se mít ještě lépe, než jsem se kdy měla, protože je to čistě o mě a mám tu možnost. Kdybych se nechala někde zaměstnat, tak tyto možnosti v životě mít nebudu. Takže ta obrovská příležitost žít podle toho, jak já zrovna chci a vlastně dosáhnout velkých věcí bez jakéhokoliv počátečního vkladu, to je prostě něco neskutečné, že Herbalife je opravdu pro každého, kdo se nebojí pracovat, kdo chce růst, chce tomu dát ten čas, tak každý může uspět. So it's all about being independent, yeah? This is how that student, the girl, started when you saw your sponsor, and now after that, later you confirm that's the independence that you really value in the Herbalife business that you achieved. So maybe going down the line, was there any difficult situation that you encountered in Herbalife? Anything that is, maybe you had a moment when you said, okay, this might not be for me, and that maybe you wanted to take another way. Was there a situation like that?
Měla jsem jednu takovou situaci za celých těch 15 let, pouze jednou jsem si říkala, jako mám pokračovat dál. A to byla teda situace, kdy jsem měla obě dvě děti malinkaté, kdy jsem vlastně byla na mateřské s 2 malými dětmi a do toho jsme s bývalým manželem stavěli dům, kdy spousta organizace té stavby byla čistě na mě. Takže já jsem byla v situaci, kdy jsem se starala o 2 malinkaté děti, které, tím, že Alinka už chodila do školky, Ondrášek ne, tak byl často nemocný, protože od ní chytal neustále prostě nemoci. Do toho jsem ho učila chodit na nočník, aby se uměl sám najíst a do toho stavba domu, kde tím, že vlastně bývalý manžel plně pracoval, byl v zaměstnání, tak spousta té organizace byla na mě. Takže ještě manažovat vlastně stavbu domu, no a do toho podnikat a něco budovat bylo prostě strašně náročné. A v tuto chvíli jsem si říkala, jako zvládnu to, do toho museli jsme splnit nějakou rekvalifikaci, abych si udržela ty supervizory, které jsem měla vybudované. A tehdy vím, že jsem si říkala, že ani nevím, jestli dotáhnu tu rekvalifikaci, jestli to vlastně všechno zvládnu. A tam mi teda obrovsky pomohla moje sponzorka. Kdybych ji neměla, tak nevím, jestli dneska tady jsem, kdy opravdu přišla a řekla, jo, i vy to prostě zvládneš, to dotáhneme, to dáme. Takže jsme to dotáhli, zvládli. No a díky tomu jsem teďka tam, kde jsem. Kdybych to tehdy vzdala, tak vlastně vůbec nemám tu jistotu, ty možnosti, ty finance, tu nezávislost, co mám teďka. Takže opravdu nikdy se nevzdávat. Amazing story, because so when I listen to you, it's like the difficulty of that situation didn't come from the Herbalife itself, but because your life was in a difficult situation, you had too much. Yeah, very often when we speak about that, is that your sponsor came in to help. And this is what we actually are in Herbalife. This is the community that we create. That in the most difficult times, the people around you, your team, your sponsor, are going to give you the strength and they're going to help you. But then, exactly, that's exactly really what Herbalife is about, that exceptional community and the people that really want to help each other to continue having successes. So I'm actually very happy that you stayed, because yes, we have in life difficult moments, but in Herbalife we have a lot of support from the community. Přesně tak. Jako ta podpora, co má člověk tady v rámci sponzora, ale i lidi vlastně, co ani nejsou v mém týmu nebo nejsou nade mnou, co jsou vlastně kolegové z jiných organizací, tak ta podpora je obrovská. To, že si lidi přejí, pomáhají si, to opravdu je něco výjimečného, kde nevím, kde jinde by člověk tady tohle mohl mít. Yeah, exactly. This is beautiful story. So then just wanted to ask you also then on the business opportunity, and like what is in that business of Herbalife that you actually value the most? Why you would recommend business in Herbalife to people or women like you? Určitě ta nezávislost, ta je prostě fenomenální, že můžeme si čas rozdělit přesně podle toho, jak my chceme, takže já vůbec nemám ten pocit, že bych nebyla se svými dětmi, protože můžu pracovat v ten čas, kdy ty děti mají vlastní koníčky nebo vlastní výplň časovou. Takže když jsou ve škole, když mají tréninky, když jdou spát, tak to je přesně ten čas, kdy já pracuju. Když tam mají volno, tak mohu ten čas sdílet s nimi, což je prostě úžasné. Takže my můžeme být na 100% mámy, můžeme být na 100% partnerky a zároveň vlastně i dělat biznis a budovat něco velkého, co potom ty naše děti zdědí. Takže tohle je neskutečně přidaná hodnota, které si obrovsky vážím. A potom rozhodně je to nádherná výše financí, prostě ty příjmy, které tu máme, když člověk dělá tu práci, kterou má, věnuje se tomu podnikání tak, jak má, buduje, překonává ty náročné chvíle, tak si může dosáhnout opravdu na nádherné příjmy, které se rozvíjí. A je to určitě i to, v jakém oboru podnikáme, protože já sama miluji zdravý životní styl, já bych určitě cvičila a stravovala se zdravě, i kdybych nebyla u Herbalife, a tím, že vlastně můžu propojit něco, čím žiju, co miluju, s něčím, co mi přináší vlastně zisk a buduju si v tom svoji vlastní kariéru, tak to je prostě úžasné. To nevím, kde jinde, u jaké jiné firmy bych tady tyto benefity mohla získat. You're right. I mean, it's in Herbalife, the flexibility of the working hours that really helps, especially like you, when you being a mom, young mom with young kids, it's very important. One thing also that you mentioned that it's something that is specific for Herbalife is the legacy of the business, yeah? That you build it for the kids because it's going to stay. Whatever you build here, they're going to inherit everything fully. So that's also something that is really beautiful and important about our business. So yeah, really great. One thing then, do you have a future plan or strategy? What is next for you?
Dobře, když bych mluvila o těch bližších plánech, tak je to rozhodně kvalifikace milionářského týmu, který už si myslím, že letos by tam snad měl padnout, protože jsme s týmem kousíček, pár bodů od toho na tuto pozici dosáhnout, takže určitě to je věc, na které pracujeme. Určitě mám v hlavě, které členy týmu, zásadní členy pro mě bych chtěla posunout na vyšší pozice v marketingovém plánu, protože mě osobně větší radost ještě dělá to, že rostou lidi, kteří vlastně jsou v mojí organizaci, než to, že se posouvá ten můj PIN, protože ten se posouvá díky tomu, že oni rostou. Takže já už každý večer si vizualizuju, které dámy z mého týmu se posouvají a přibírají ocenění, přibírají nové PINy za nové pozice. To já každý večer vidím, že fakt se na to strašně těším, to mě dojímá ještě více, než potom, že mě tam padne ta vyšší pozice, takže určitě je to postup v marketingovém plánu, což za mě jako marketingový plán je nejlepší promotion, kterou můžeme pro naši práci mít. A tím, že má Herbalife v plánu otvírat i nové destinace, tak jsou tam i myšlenky na rozvoj podnikání za hranicemi České republiky, ale i v rámci České republiky je ten potenciál tak obrovský, že samozřejmě se tady na to chci soustředit, ale to je možná další věc, kterou bych chtěla vyzdvihnout, a to je ten mezinárodní biznis, že my máme možnost budovat biznis v různých zemích světa, aniž bychom my museli řešit zákony té země, spolupráci, nějaké prostě nastavení té firmy, testování produktů, že toto všechno za nás dělá Herbalife. My toto všechno máme jak na zlatém podnose a jenom to jde dělat. Takže třeba pro mě, kdybych já neměla děti, když bych měla ty vědomosti, co mám teď a mohla si to říct tehdy, když jsem se registrovala před těmi 15 lety, já první, co já bych určitě šla dělat biznis do zahraničí. Vůbec bych se nesoustředila jenom na Českou republiku, ale využila bych plně ty možnosti, které nám vlastně firma Herbalife dává, a to je i mezinárodní podnikání, což je prostě něco fenomenálního. Takže. Perfect, beautiful. Is there something that, imagine now that you're in the beginning of your road, yeah? Like you're still the student 15 years ago. What would you tell her, Ivana, 15 years ago, now that you know what you know about Herbalife? Určitě bych jí řekla, že to největší příležitost jejího života, kterou by měla na 100% brát vážně, rozhodnout se a na 100% ji využít. Takže určitě bych si řekla, ať nemárním čas těmi věcmi, co jsme dělali, když nám bylo 22-23 let. Takže určitě ať využije tu příležitost na 100%, nebojí se toho, věří si, je sebevědomá a jde prostě do toho na 100%. Neřeší, co si myslí okolí, co jí říká partner, co jí říkají přátelé, co si myslí společnost, ale ať věří sama sobě, věří firmě, věří produktu a jde do té příležitosti opravdu na 100% naplno, protože to je to, co jí může změnit život a udělat ji nezávislou a svobodnou. Perfect. This is very beautiful. Ivana, listen, you have a beautiful story and a beautiful personality. I'm very happy that you came here to our office, that I could get to know you better, that we could spend some time and see how we can even help you further in your success. But mainly because you could share your story with our customers, with other people that maybe they're in the beginning of their career, or maybe not in the beginning, but they're stuck somewhere, that maybe they will get inspired by you, by your beautiful story. Thank you very much for coming once again, and I'm really happy that you shared your story with us. And congratulations once again on the PIN changes, and I wish you a lot of success in the future. Thank you. Děkuji.